Boxing Podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák. Dnes natáčíme mimořádný speciál a je samozřejmě s naším hostem, kterým je Pavel Polakovič. Ahoj. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Seifert. Tomda Vrda. My musíme říct, že se k nám dostaly některé informace, které mají velmi třaskavý původ a na ty se chceme právě Pavla zeptat. Tondo? My tady s Pavíkem máme takovou jako super historii, co se týče rozhovoru, kdy povídá hezký věci, zajímavé věci. Takže jsme se vlastně teď v Brně, kdy jsme byli na tom eventu, tak jsme se domluvili, že vlastně našeho podcastu využijeme a Pavlík nám řekne něco, jakým směrem se bude ubírat nebo neubírat jeho sportovní profesionální boxerská kariéra. No tak co bych k tomu řekl? Tak jinak, uvidíme tě v ringu? Tak v dohledné době určitě ne. Vlastně po konzultaci vlastně i s mojím promotérem, s Patrikem Knopem, jsme došli k takovému rozhodnutí, že momentálně pozastavuji svoji boxerskou kariéru a v dohledné době určitě boxovat nebudu. Rozhodl jsem se tak proto hlavně, že poslední dobou jsem měl nějaké zdravotní problémy a už jakoby je to v takovým stádiu jako psychicky jako nějak, že jsem usoudil, že už nechci pokračovat. Teď jsem jakoby v tuhle chvíli jsem momentálně jako rozhodnutý, že už boxovat nechci. Jakože vůbec. Ale stavím to zatím tak, že to pozastavuji na dobu neurčitou v podstatě a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Jo, jak ten zdravotní stav, tak i ten psychický. Ono jakoby ve chvíli, když máš nějaký problém a u nás boxer je to takový známý, že jdeme přes mrtvoli a je nám to úplně jedno a já už jsem vlastně ostatně jednou už takovou situaci měl. Ale tentokrát je to trošku jiný v tom, že už jakoby mám i trošku strach, že jak by se to vyvíjelo dál, protože vlastně boxer, který psychicky není, má strach prostě a psychicky není na tom úplně dobře, nemůže boxovat. Nemůže vyhrávat, není to prostě úplně to nejlepší, já nechci boxovat na 50%, já když to dělám, tak to chci dělat na 100% a jak nejlíp umím. A v současné době to prostě nejde. Takže asi takhle, no. OK, je to velký bombshell, jako tohle pro celý český box nebo československý profesionální box, je to poměrně závažný oznámení od šampiona, který drží opasky i WBC a tak dále. Jseš v žebříčku WBC? Jseš vysoko v žebříčku, ale no. Rozumím tomu rozhodnutí. Amerika? Tomu pomohla tady tomu rozhodnutí, nebo jako kde se to rozhodnutí vzalo, protože 16. června si boxoval s Mexičanem, předtím si byl v Americe, potom si byl v Americe a když jsme se teď právě potkali v tom Brně, tak to z tebe tady to vypadlo, že už prostě nechceš. Tak jakoby, už se na to necítíš. No, jednak víš co, já už jsem měl předtím nějaký zdravotní problémy, vlastně jsem měl tu epilepsii a tehda vlastně jsem chtěl strašně moc jako se vrátit do toho ringu a šel jsem přes ty mrtvoly, jak jsem říkal, že vlastně by to bylo úplně jedno a nakonec se mi to podařilo ten comeback a v podstatě jako ve velkém stylu, dá se říct. Takže vlastně jsem si vybudoval nějakou potom i tu profesionální kariéru. Momentálně vlastně jsem na tom tak, že mám 11-0 a jsem na 36. místě světovým žebříčku WBC a na 9. tuším v Evropě, což je super, jakým 117. místě ve světovém žebříčku BoxRec, což je taky super. Právě v téhle chvíli jsem se rozhodl to nějak jakoby pozastavit, dejme tomu ukončit. 84. na BoxRecu. Kolik? 84. na BoxRecu. Ne. Jo? Teď tě mám otevřený. Jo, už. 84. Jo, vidíš to. Takže tak to je vlastně, já to musím vyscreenshotovat, takže, abych to mohl někdy ukázat. Takže to rozhodnutí měníme zase, jo? Nebo jak? Ne, jakoby, víš co, je tam jakoby jeden zásadní prostě nějaký jakoby ten důvod, kdy jakoby nechci, ale samozřejmě, co se týče té Ameriky, tak v Americe jsem si
uvědomil spoustu věcí. Jo? To nebudu lhát, že ne. Ty jsi mi říkal jako ty momenty, kterých, jako, já nevím, jestli to chci říct jako veřejně, nebo jo, jako, tak ty jsi mi říkal vlastně, co tě k tomu trošku jako navedlo. Jo, tak samozřejmě spojený s tímhle bylo i vlastně to další, jo? Že už jsem cítil, že něco se děje se mnou a pak samozřejmě dopomohly k tomu i tyhle věci. Byl jsem v Americe, tam to bylo skvělý, všechno fakt probíhalo skvěle. Já jsem si dokonce našel manažera, našel jsem tam skvělýho trenéra, sedlo to tam fakt nádherně a nějakým způsobem jsem přemýšlel o tom, že bych se odstěhoval do Ameriky a vlastně boxoval tam. A vypadalo to nadějně, jenže říkám, byly tam nějaký prostě problémy s tou hlavou a já jsem pak jako fakt dost přemýšlel o tom, jestli do toho jít nebo ne, tak chápeš to, pokud jsem chtěl pokračovat, tak už jsem byl rozhodnutý, že se odstěhuju. A vlastně rodina, jakoby přítelkyně, vlastně se synem bychom se jako, teda jakoby souhlasila s tím, že bychom se odstěhovali do té Ameriky, takže mi v podstatě nebránilo nic jakoby k tomu, abych to uskutečnil. Mm-hmm. Jo. Ale na druhou stranu člověk si jakoby ve 30 letech už musí taky uvědomit nějak, jakoby co vyloženě je reálný, co není reálný a zároveň jakoby, jak je na tom teďkom a jak na tom může být potom dál. Že? Takže jsem vlastně spojil všechny tady tyhle prostě věci, které jsem měl v hlavě a ten původní stav, v kterým jsem se nacházel. A dospěl jsem teda k názoru, že to jakoby, že to nemá nějak jako úplně smysl pokračovat dál. Jak jsem říkal, jednak, pokud máš strach, tak nelez do ringu, to nemá smysl. To už by mě prostě určitě jako nějakým způsobem... Kde se ten strach vzal? Tak dívej, měl jsem tam jakoby náročný sparingy, jo, to je jedna věc. Když jsem spároval tady po Česku, anebo třeba dejme tomu aj nějak jako po Evropě s nějakýma dobrýma boxerama, nebo boxoval, tak třeba po zápase s Mexičanem, po zápase s Erikem Agatelianem, tam se mi stávalo často, že třeba když už jsem doboxoval, v zápase to necítí, že? Tak mě popadlo potom, že všichni se s tebou chcou vyfotit jedno s druhým, tak ještě víš, jako takový psychicky to. Tak s Erikem jsem po zápase s tebou byl šatně, že? Jo, jo. Ten stav. Tak vlastně s tím, že už se mi něco stávalo tehda, vlastně, že jsem měl nějaký problémy, tak to nemáš v hlavě, ale pak přišla věc, že když jsem byl po tom těžkým zápase, 10-kilovým třeba, tak mě začala brutálně třeštit hlava. Jo. Vždycky tam naběhla Monča jako přítelkyně a ona mi hnedka prášky, jedno s druhým třeba beru antiepileptika každý den, to už jako mi vydrží asi do konce života, že budu muset preventivně. A třeba tam mě bolela fakt moc hlava, já jsem si musel jako ledovat. Já si myslím, že to jako má spousta boxerů, jako, nebo to je asi běžný, jo. Ale když máš nějakou takovou minulost, tak to jsi trošku nad tím pak přemýšlíš. Já jsem to, prostě. Jo. Samozřejmě jsem si to jako nebral, šel jsem dál, jo, mohli jste vidět zápas s Mexičanem, ten byl taky jako psycho. A taky jsem měl potom stejnou situaci nebo podobnou, jak třeba s tím Erikem. A furt jsem si to nějak nebral a pak jsem byl v té Americe a jak se mi spojovaly myšlenky a třeba po těžkých sparingách jsem tam boxoval, fakt spároval s frérama. Jo, tak po těch těžkých spárinzích jsem měl asi takový... bych jako ještě dodal, že jako s kvalitníma soupeřema, že to bylo, že ty si vlastně říkal, že už to byl takový ten level, nevím, 50, 70, jako kolem toho umístění, jak seš vlastně v tom ratingu ty, případně vejš. To znamená, že vlastně si poznával, co by tě čekalo, kdyby se chtěl posouvat ještě dál. No, samozřejmě. Jakoby já jsem byl fakt odhodlaný a potom, jak jsem spároval s těma frérama, tak jsem měl fakt velkou motivaci, protože jsem cítil, že na to mám. Já jsem spároval třeba s Albáncem, s Ermalem, to byl takový, on má pás, drží pás WBC International, v podstatě obdobný pás, jako mám třeba já a tak. A vlastně boxuje v Americe už nějakou dobu. Ten borec je fakt jako na vysokém levelu boxerským a jako boxerský IQ. Já jsem s ním spároval a podařilo se mi s ním udělat fakt jako vyrovnaný sparring. Dokonce borec je o dvě váhy výš než já ještě k tomu, což bylo taky fajn. Byli ze mě všichni nadšení, což bylo taky super. V té Americe to funguje fakt úplně jinak. Jsem tam nikdo neznal, že? A když jsme tam vlastně zaspárovali se Zoltým, tak najednou tam třeba mě osobně tam pak jako všichni začali zdravit. Jo a... Tak potom mě tam teda začali jako všichni takhle zdravit a
tak jako by přilnuli k tobě ti lidi, jako z ničeho nic, jo, srandy, toto, jedno s druhým, všichni mě nazvali Lomačenko, jo, jo. My jsme si z toho dělali srandu, že jsme říkali, že fakt jsem Lomačenko a tak, někteří mi to sežrali. Že to bylo takový, jako, že vlastně člověk se tam cítil fakt dobře a chtěl pokračovat. Bylo to super, ale pak, jako říkám, bylo víc a víc sparingu a pak jsem to nějak cítil v té hlavě, že mě třeba pobojovala ta hlava. A řekl jsem si, že už nevím, jako jestli to fakt jako úplně chci, protože jsem si představil, co je přede mnou. Jo, a pro mě byla úplně jakoby nepřijatelná možnost, že bych se vrátil do Česka a trénoval a boxoval v Česku. Pro mě to bylo úplně nepřijatelné. Jo. A díky bohu s Patrikem Kropem, jako s promotérem, jsme se domluvili, že on byl starý tímhle úplně v pohodě. On chtěl, abych se odstěhoval do Ameriky, abych tam jako zápasil a abych nějakým způsobem furt bychom spolupracovali, samozřejmě, dokud by mi běžela smlouva, ale chtěl pro mě to dobrý, což bylo super. Já jsem měl volnou cestu, ale říkám, potom jsem se tam ocitl i sám, protože vlastně Zolty odjel, přítelkyně odjela a já jsem tam byl i sám, měl jsem dost času na přemýšlení, asi týden. To je nejhorší. Takže ne, jsem myslím, to rozložil. Že je to naopak nejlepší, že prostě no, jako dokážeš zvážit bez jakéhokoliv okolního vlivu všechny své možnosti. Jo, samozřejmě, no. Jako představil jsem si, dívej se, jo. Máš nějaké finanční možnosti, máš nějaké jakoby povinnosti, rodina, jedno z druhým, mám gym. Jo, a teď jsem si řekl, jo, tak hele, dívej, chceš pokračovat dál, budeš muset jít přes nějaký strach, jo. Což jakoby není úplně dobrý, jo. Mluvím o tom už jako několikrát, že jakoby na téhle úrovni, jako nemůžeš mít strach. To je jako pokud máš strach o své zdraví, tam nemáš co dělat. I kdybych přešel tohle, což jako asi by nešlo, dejme tomu, jo, tak je tam zase ta, jo, další otázka, je mi 30 let, jo, už taky nejsem úplně jako nejmladší na ten sport. Mám ještě třeba, dejme tomu, měl bych před sebou ještě třeba 5 let aktivní kariéry. Mohl bych se dostat ještě na vrchol. A v podstatě teď jsem jako na vrcholu, jo, že vlastně ta forma furt gradovala a jedno s druhým, jako, že i ty schopnosti, že to bylo fajn, ale v tomhle vlastně věku se posunout k tomu, že se odstěhuješ do Ameriky s rodinou, všeho necháš, musíš našetřit hodně peněz, nebo jakoby požádat sponzory o to, aby se o tebe postarali. Potom jakoby tam najít nějaký jako sponzory další, protože zázemí už jsem tam měl, jo, nějaký jakoby domluvený, ale potřebuješ jako nějaký sponzory, abys tam vyžil, jo. Samozřejmě, já bych mohl začít dělat soukromky a jedno s druhým. Já bych se určitě jako uživil a myslím si, že bych to tam vybudoval tak podobně jak u nás. A v podstatě i líp, protože tam ti lidi tím boxem žijou. No, takže bych měl určitě jako nějakou tu vize toho byla. No, ale říkám, no, jakoby v průběhu toho týdnu a potom, jak jsem dojel ještě dom, tak vlastně jsme spárovali a zase to nebylo úplně dobrý a tam jsem časový se rozhodl úplně... Časový posun. No. Ne, tak jako, ale jako mohlo to zahrát, jako jestli si šel hned jako třeba druhý den nebo jako... na sparingy, tak jako nemuselo ti to úplně sednout. Tak takhle tomu, to úplně nebylo, tomu... bylo jako po nějaké době, jo. Že jsem, no. No a už prostě už jsem to tak jako nějak cítil, že to není ono a... Jasně. Jako ve chvíli, kdybych neměl strach, kdybych to neměl možná prožít už předtím, jo, tu nemoc nebo jakoby ty věci, zdravotní problémy, tak bych šel přes mrtvoli. Já to vím 100%, že bych šel přes mrtvoli a pokračoval bych dál. Ale uvědomil jsem si spoustu věcí prostě a navíc se mi otevřela jakoby další cesta. V té Americe jsem neviděl jenom ty sportovní možnosti, ale i ty business možnosti a trenérské možnosti. A opravdu tím, že jsem tam trénoval pod Pedrem vlastně Diazem a potom pod Šotou, pod gruzínským trenérem mimochodem. Takže jedno byly ty biznisové záležitosti a druhý. Jeden ti ukázal ty biznisové a druhý ti ukázal ty trenérské. Jo, i tak, no, i tak to, se to dá říct, dáme, dejme tomu. Já viděl jsem tam nádherný gym, jo, byl jsem vlastně v tom boxáru gymu, tam to bylo úplně skvělý, já jsem ještě v životě neviděl tak hezký gym. Bylo to teda trošku jako high-tech, jako, ale jako trošku jinde finančně. No, level high-tech. Jo, jo. Ale jako všechno se dá vybudovat, že?
svým způsobem už mám jakoby dost kontaktu, mám dobrý jméno, jo, a tím, že jsem vlastně, já jsem vlastně, chápeš to, ve chvíli, kdy nějak jako ukončíš tu kariéru, nebo řekneš si, jo, tak teď končím, vím, že před sebou něco mám, nebo nemám, že, a nějakým způsobem jsem se musel rozhodnout. A pokud bych to neudělal, tak bych se dostal do represí. Pokud bych si nenašel nějakou druhou cestu, jinou cestu, jak pokračovat jakoby v tom, abych byl spokojený se životem a šťastný, tak bych určitě upadl do depresí, což už se mi jednou stalo, když jsem vlastně ukončoval tu kariéru skrz to zdraví. Takže jsem se musel hnedka upnout na, na tu jinou věc. Jaká je teda, protože budeme brát rozhodnutí za definitivní, takže co dělá teď a kam směřuje Pavel Polakovič jako svobodný a zápasy nezatížený sportovec? Rozhodl jsem se, že budu nejlepší trenér v České republice. Super. Já myslím, že to je jako správný rozhodnutí, protože těch top trenérů je tady méně, určitě bychom některý dokázali vyjmenovat, ale prostě to rozhodnutí já respektuju a chápu a rozumím tomu, kam to chceš směřovat, protože spousta těch kluků, kteří se v těch gymech nacházejí, potřebují daleko sofistikovanější vedení. Jmenovat, fakt, že... jmenovat je radši nebudem, protože bychom na někoho zapomněli a ten by byl uražený potom. Že... Ne, jakoby, fakt jakože já cítím sám na sobě, a už to, že jak už trénuju 7 let a za tu dobu už nějak jakoby umím, jsem se naučil pracovat se svěřenci a s, i se začátečníky a tak dále. Ale tím, že jsem vlastně nazbírával ty zkušenosti, nejenom v boxu jako takovým, ale jakoby i v tom světě, třeba když jsem byl v té Americe, tak vlastně jsem viděl ty věci okolo toho, jo, jedno s druhým. Tak, že to, co jsem se naučil, dokážu předávat dál, což je úplně super. Jakmile máš sobě nějaký repertoár a dokážeš ho předat dál, tak i to si myslím, že je jako obrovský dar, že ne každý to umí. A já fakt cítím, že moji kluci jdou nahoru, když se o ně starám. A fakt jako říkám, v Americe jsem poznal spoustu nových metod, jo, triků, strategií a vidím to i vlastně na těch svěřencích a třeba teď už jako jsem navázal spolupráci s patronem, kdy vlastně teď ke mně jezdí kluci, já jsem vlastně trenér patronu. Jo, takže vlastně teď tím, že mám ty kluky na starost toho patronu, tak se můžu věnovat profíkům, věnu se Patrikovi Balážovi teď intenzivně a další kluci za mnou jezdí z toho patronu. Já jsem za to nesmírně vděčný, že mám vlastně u těch kluků jako takhle nějakou, nějakou důvěru. Protože ne každý jako bere úplně takový jako v vozovkách mladýho trenéra, že vlastně si ten respekt jako tak musím vybudovat nebo buduju si ho postupně. A musím říct, že mi to jde dobře. Strašně moc se v tom vidím, baví mě to. Mám tu cestu teď jasně danou, chci se vzdělávat dál, co se týče jakoby toho coachingu. Příští rok vlastně mám naplánovat cestu zase do Ameriky. Tentokrát vlastně chceme letět do LA. A našel jsem si tam nějaký jakoby trenéry a gymy, kdy vlastně to plánuju tak, že bych tam docházel jako sportovec, ale zároveň pobíral vlastně všechny ty věci, které vlastně sportovec to... Sportovec nebudu tam sparingy, ale budu se vlastně učit a potom to předávat dál, což je super. A taky se mi nelíbí jakoby úpadek toho českého boxu. Všichni všeobecně mluví o úpadku všeobecného boxu, všeobecně českého boxu, jakožto nějaké jako organizace, jo, nebo propagace, dejme tomu, to, že to třeba ti lidi nevidí a tak, ale málo kdo mluví o úpadku českého boxu, co se týče coachingu, coachování, jako boxerů. Že spousta lidí je na to strašně citlivých, protože ty vlastně jako rejpeš do těch lidí, kteří se jako zavedených kolejí, do těch organizací a do systému a do těch lidí, kteří se kolem toho pohybují a jak jsme se už bavili, tak jako v bojový sporty nebo sport obecně, to je testosteron, to se to úplně stříká, že jo? A málo kdo přes svý ego vidí to, že něco dělá třeba špatně. Že jo? No, teď máš jsou strašně skrze patron, to je, jako ti dává velkou svobodu, jo? Že vlastně jo. Máš svůj vlastní klub a zároveň jako být koučem profesionální stáje ti dává velkou, velkou svobodu mít ty vlastní rozhodnutí a šlapat si svoji cestu. Určitě, můžu propagovat svoji věc, což je super. Vidím, že i ty lidi to baví, jakoby hlavně ty sportovci, co za mnou chodí, jak jsem říkal,
mají ve mě nějakou důvěru, což je super. Ale ještě, když se vrátím teda k tomuhle, tak vlastně jakoby, kdo dneska učí jako vyloženě jako ten reálný box? Jo. A co všichni... je reálný? Reálný box je to, spíš že... Myslím, že jako, spíš myslím, že právě otázka o tom se... jako, co je, jako vědět vůbec, co ten reálný box vlastně je. A co je trend? Tak v prvé řadě je to, že v dnešní době kondičních trenérů, já to říkám jako spoustu lidem, ale tady to řeknu aspoň na kameru, ať to slyšou všichni. V dnešní době kondičních trenérů a různorodých možností, jakoby, co se týče nějakého stravování, jo, a tak dále. Všichni se zaměřují vlastně na tyhle věci, ale všichni, nebo jako většina lidí, většina trenérů a i boxerů, jo, úplně zapomínají na box, na samotný box. Proč ti Američani a ti ostatní jsou tam, kde jsou? Protože mají prostě trenéry, kteří studují, jo, nejenom vlastně toho svého borce, studují vlastně věci okolo toho ringu, když mají nějaký jako soupeře, tak studují vlastně toho soupeře do detailu, upravují chyby svého boxera. Jedna poznámka, bych na to zapomněl. Kolikrát se ti stane v zápase, že sleduješ víc soupeře než svého kluka? V zápase? No, samostatný? No. Stane se ti, že se zaměříš třeba na to soupeře? Tak jako víš, co já to... Co dělá pohyb nohou a takový, že z toho podrinku vidíš jako věci, které třeba divák nevidí, nebo v televizi lidi nejsou, že? Jo, já to dělám běžně. Nejvíc by ses měl zaměřovat samozřejmě na svého kluka. Jo, to asi podle mě, jako víš, jaký dělá chyby on, ale... Jako průběžně sledovat musíš toho soupeře, kdy mu padá ruka, kdy tam můžeš dát nějakou jednoduchou věc, kterou třeba jako... Fakt já teďkom poslední dobou jsme dělali, já to nechci jako říkat do éteru, ale jsme dělali hodně overhandy třeba, jo. Overhand, jeden z nejjednodušších úderů, který vlastně v boxu je. Je to vlastně jenom jeden úder. Já říkám, že to je jednoduchý, je to složitý to trefit, určitě. Ale jakoby je to jednoduchý úder. A dneska každý boxer, nebo spoustu boxerů dává jab bez obrany. Úplně, totálně. Daj jab, ani neuskočí ho, nic. Daj jab a zůstanu tam. No a ještě ho daj takhle. Jo. Tak jako, ve chvíli, dáš jab takhle. Jo, na ortodoxní gard, jo, z ortodoxního gardu. Tak tam přilitne jako overhand a seš na zemi. Jo, a třeba nám se to teď párkrát stalo, že prostě moji svěřenci takhle poslali k zemi, nebo do počítání, anebo vyhráli zápas overhandem. Že masakr, jo. Ten úder miluji. Jo, třeba taky miluji. Nedej bože, když tam máš ještě proti sobě otočený gard. No jasně. Nebo třeba jab, jo. Prostě spousta boxerů zapomíná na jab. Prostě ten jab je základ, to je klíč ke všemu. My jsme se o tom vadíli zpátky, bavili, že jab je jako klíčový úder, jako celýho boxu. Základní úder. Kdo chce vidět ty nejlepší zápasy, tak zjistí, že ten klíč k rozebrání toho stejně kvalitního soupeře byl ten jab a ten, kdo vyhrál, ať to byl Beterbiev, no, Crawford, další. Hlavně Crawford Spence, tam to bylo strašně vidět. Jsou to prostě borci, který jdou přes jab. Tam byl jab s obranou. No. Jo, prostě to... tam ten jab jako zahrál jako neskutečnou práci a vlastně Crawfordovi vyhrál duel. Že? Přesně tak. Kličkovi střední ruka vyhrála většinu jeho zápasů. A ono tady už právě od amatéru, že vlastně u nás jsou zajetý věci jako, jo. Já nevím, říkám, někdo to dělá, spousta trenérů to dělá. Jo, ne dobrý jako OK, jako jo, ale spíš mě třeba dost vytáčí poslední dobou to, že, dejme tomu, můj svěřenec má průpravu rok, než jde do zápasu vůbec. Jo, když je fakt dobrý, nebo už má nějakou zkušenost minulá, nebo něco, tak mi jde za půl roku do zápasu třeba. Jo, ale ve chvíli, kdy vidím, že má formu, že chodí pravidelně na tréninky, že podává nějaký výkon na sparingu a je mi jedno, že to je amatérský box a že všichni to mají v vozovkách v prdeli, jo? Já to v prdeli nemám. Já chci, aby můj svěřenec byl připravený. Ne proto, že si honím ego, ale proto, protože pro něho to pro něho jakoby... Protože vlastně chrání svého svěřence. To je o zdraví, no, protože jako se to spousta lidí neuvědomuje, když tam leze po měsíce nebo potom, že vlastně to vidíme, jak jako kritizujeme furt jako Clash of Tsar a podobně. Že? Box není hra a to vlastně kdokoliv, kdo vleze do ringu, by si měl riskuje život a zaslouží si respekt. A pokud tam lezeš a tohle to si neuvědomuješ, tak jsi idiot. Přesně tak. Jo, takže... A já to vidím potom ty rozdíly, jo, že třeba na oblaskách, jo, to je fakt takový typický ukazatel. Přijde můj kluk, který má první zápas, jo. Pak přijde kluk z jiného klubu, já nebudu jmenovat, nevím, jo. A prostě má taky první zápas. A nebo dejme tomu 3-4 zápasy, rozdíl.
by neměl hrát moc velkou roli, jo? V případě, že jsou oba dva mají dlouhou průpravu. No a pak vidím, můj kluk má 4 zápasy, druhý má 1 a ten můj kluk ho úplně vymaže a nokautuje. A jde o zdraví. A není to sranda. Proč to ti trenéři dělají? Proč neudělají? Oni tabul, jenom hledají čísla, jenom hledají čísla do NSAčka, prostě, aby měli tam jo, ty zápasy, protože dneska už je to přísnější, musí tam být 3 zápasy, aspoň půl roku dozadu, aby za něho dostal peníze. Kor za ty malý. Jenomže ty vlastně jako riskuje, ty pro svoje prachy riskuje zdraví jiného člověka. To je prostě, to je vlastně na krimi, to je vlastně v podstatě jako na krimi. No. A když budeš egoistický, tak ještě navíc jde o tvoji reputaci. No. Jo, že tam pošleš borce a že vlastně váš klub je úplně loserovský, protože všichni prohrávají. A před limitem ještě k tomu. Jo. Já říkám, že já nedělám chyby, jako mě se stalo třeba taky jedno, že jsem poslal brzo. No. Jo, já jsem se poučil taky, já jsem poslal jednou brzo jako 3 kluky do zápasu a všichni mi skončili před limitem. A to mi ještě Mário říkal, že to nemám dělat, protože to byl vlastně náš takový koncept už ze začátku. Jsme si s Máriem říkali, když byl ještě u mě, že nebudeme kluky pouštět brzo. A já jsem jednou měl takový, že jsem měl jednoho kluka na oblasti, 2 jenom a to. Já už jsem byl takový jako z toho, říkám, tyjo, pošlem tam jako dřív ty kluky a šli za, tvoj jeden mi tam šel za rok až. A stejně na to nebyl připravený. Ne, jo. Pro každého to je hned, jako, prostě. Jo, takže vlastně já tohle jako narovinu, já tohle odsuzuju. Odsuzuju to a je to prostě, je to špatný, tohle by se vůbec nemělo dít. A jo, to je třeba jenom taková věc, jakoby k tomu vlastně koučování těch trenérů, jak oni to vlastně dělají tady u nás. A další věc je ta, že oni, já jsem třeba viděl, v Americe bylo super, že se mohl dívat a já jsem třeba tam zůstávali třeba hodinu po tréninku a koukali jsme, nebo před tréninkem a koukali jsme, jak oni ostatní trénují. Byl jsi tam někdy to na nějakým amatérském turnaji? No, právě Šota mi říkal, že by se mohl stavit, nebo nám oznamoval se o tím, že mají nějaký vlastně tam, jaký to okresní Golden Gloves nebo něco takového. Ale my jsme tam nakonec nedojeli, což byla škoda. To je škoda, mohli to právě krásně porovnat vlastně s těma oblastma. Jako tady, na příští určitě jako zájezd se přijedu podívat určitě na nějakou jako tu okresní jako tu ligu nebo tak. No ale šlo vidět, jak vlastně oni tam trénovali, jo? Že třeba fakt trénuješ třeba dlouhou tréninkovou jednotku. Jo? A v té tréninkové jednotce je v podstatě úplně všechno. Jo, jsou magoři, oni tam prostě dřou jak psi, ale oni nedřou jako jenom na kondici, to je až to poslední. Oni dřou na svým boxu, oni zlepšují to, co mají, zdokonalují vlastně ten svůj repertoár a přidávají do toho další. A nedělají nějaký, to si každý myslí, že někdo dělá složitý věci, že si dá ruce dolů a začne tam potancovávat a z toho dávat různý údery a úhyby, že já nevím, že tam je jako ninja, že jako... Koukej moc na filmy, no. Nebo na nějakého extrémního talenta, který tam si dovolí v těch zápasech velkých dělat různé věci, jo. Ale i tady tenhle, věřte nebo ne, má perfektní základy. Většina z těch nejlepších mají perfektní základy. Neříkám, jsou nějaký jako magoři, kteří to rozbijou, jo, jako mistři Mexičani a tak, ale i ti mají fakt jako průpravu na každý zápas a celou dlouhou dobu oni fakt jako, oni ti stoupnou k pytlu, nebo třeba k těm lapám a drillujou jedno kombo třeba i 20 minut. To je neskutečný. Ale jo. Kde se podělo tady tohle, jo? A já si myslím, že kdysi se to tak dělalo, jako ještě za komunistu, anebo třeba po komunistické době. Že vlastně oni to jeli, tady tyhle, ta stará škola, to je vlastně stará škola v podstatě. A oni normálně úplně všichni na to jako zapomněli. A nedělají to. A pošlou hnedka každého, pojď tady a zápas. A každý honí jenom zápasy. Třeba oni ti, a i ti trenéři někdy řeknou, a kde to mají nazbírat, ty zkušenosti? Oni musí mít zápasy. Říkám, jo, tak jdej na tvrdý spáringy, nauč je to nejprv. Běž s něma, drilluj s něma, tyjo, pak je pošli do toho spáringu těžkýho, pak až uvidíš, že toto, tak je pošli do toho zápasu. Kde mají naboxovat? Kurňa maky na sobě. Jo. Vidím, byl jsi tehdy, když tady byli ty Kubánci? Byl jsi na těch tréninku? Já jsem byl vlastně s nima na kempu. No. Kolik myslíš, že si toho český trenéři z toho vzali? Protože tam vlastně byl ten meeting s kouči, vybranýma.
Co myslíš, kolik se toho přeneslo, co tam viděli, kolik se toho přeneslo do českých poměrů a kolik z toho spíš čeští trenéři zkritizovali, že to nejde, že to takhle dělat nemůžeme? Tak byste třeba, když se teď hledím jako na amatérský box, tak náš amatérský box potřeba už dlouho obměnit, jako to se týče i vedení asi, jo, a i těch trenérů, a to si myslím, že bylo úplně zásadní. Jo, protože říkám, všichni hledí na organizační jako něco okolo, ale málo kdo hledí na to, kdo to trénuje. Já jsem zažil všechny reprezentační trenéry v té nové době. Jo. A vím, že jo, třeba Vrba, jo, to byl skvělý trenér, on to v té hlavě měl, chápeš to. Ne třeba každému to možná předával, ale vím, že on jako byl dobrý trenér. Jo, ale od té doby, jak odešel, jo, tak tam nebyl nikdo, kdo by tomu rozuměl. Teď třeba vidím jakoby práci, teď se to obměňovalo, tam teď myslím Soukup a Štěpán Horva. A tohle si myslím, že je super. Jo, tohle si myslím, že by mohlo fungovat. Dělal jsem nějaký videa od Štěpána a myslím, že ten jako smýšlí jako obdobně jako já, jako v tomhle. Vypadá to tak teda aspoň a každopádně víme, že on byl dobrý boxer a že boxu rozumí. To je taky důležitý, jo. Pak je myšlenka ta vlastně, jako jestli to umí předat, ale já si myslím, že on jo. Nevím, netrénoval jsem pod ním, ale... A jsou tam, ne? Tam Kevin si přivezl bronz, mladý Horvát si přivezl bronz. Zas musíme brát další věc tu, že teď vlastně, jak se to rozdělilo, tak ta konkurence je tam úplně minimální, jako proti tomu. Jestli tam je 94 států a tam je 20 nebo 40. Je to tak. Uvidíme, no, jak tady, my jsme se o tom rozdělení bavili, je to na dlouhou dobu a určitě se k tomu někdy s někým ještě vrátíme, možná s Markem Šimákem nebo s někým dalším i z druhé federace, ale uvidíme. Ale jo, samozřejmě se mi líbí jako ten koncept, teď si myslím, že se to konečně někam posunulo, ten amatérský box u nás. Je to tak. A ten profi, říkám, no, chce to ještě čas, jako je to prostě, je to fakt furt v plinkách, jako si myslím. Je to tak. Okay. Poslední otázka, která se nabízí, když nám teda tady oznámil Pavel přerušení kariéry, dejme tomu teda, že už teda boxovat nebude. Existuje na českém území někdo nebo něco, co by tě ještě donutilo zatrénovat? Protože jsme se teď, jako, ty jsi to vysvětlil, že vlastně jako kvůli tomu, aby ses mohl posouvat nahoru, tak by si musel něco podstoupit, co podstoupit nechceš. S čím už rozumíme, chápu, respektuji na tu minulost, ale ten domácí level tak náročný není. Je tady, protože se jedno jméno se nabízí. Takže řekněme si to na rovinu, kdyby přišla nabídka na hodně lukrativní, zajímavá nabídka na souboj s Lukášem Dykýšem. Tak ta ještě ve chvíli vlastně, kdy jsem ještě aktivně boxoval, tak ta nabídka už jako byla. OK, tak když přijde znova. Jo, takhle. Znova už mají smůlu všichni. Už nebude. Ne? Okay. Ne, určitě ne. Tentokrát říkám já, že nebude. Jo, možná třeba ve 40, v 50, jo. Jo, my jako staří děti, že bychom si to dali. Ale teďkom určitě ne. Tam jde o to, že jsme kamarádi samozřejmě s Lukášem. Takhle, na začátek bych chtěl říct, že jsem tady všechny porazil. Jo. Vlastně ve své váze. Jo, to nikdo nespochybňuje. A vlastně už teda vlastně se spekulovalo, když jsem měl jít s Erikem, že kdo je lepší, toto nakonec se jasně ukázalo, kdo je lepší. Jo. To je jako, já nechci o tom nějak jako moc to, ale jo, takhle to třeba bylo. A co se týče toho, říkám, jsme kamarádi, nechtěli jsme se spolu utkat ani jeden. Jo. Prostě spárovali jsme spolu, pomáhali jsme spolu, já si ho moc vážím, on mě taky. A dokonce teď spolu zase spolupracujeme, co se týče kluků. A vím, že teda dostali, jeho manažer dostal dvakrát, nebo dokonce možná i třikrát nabídku na stůl. A ta poslední byla, tuším, jako hodně zajímavá. Jako zajímavá. Četli jsme o ní. Jo. A my jsme si jako potom psali s Lukášem. A Lukáš jako řekl, že vůbec, že to nepřipadá, že nechceme spolu. Říkám, jo, já taky nejen, že já jsem byl vázaný smlouvu. A já jsem si nemohl dovolit říct jako Patrikovi, že ne. Já jsem mu akorát řekl prostě, ale dívej, já do toho zápasu půjdu jenom ve chvíli, kdy Lukáš řekne, že jde. No, tak určitě už nebudu muset odmítnout, jako, ale já sám ho nechci vyzývat. On říká, já ho vyzvu zastaj. Říkám, to je tvoje jako právo, já nemůžu nic dělat. Že? Takže jako pro mě jako i pro Lukáše jako v uvozovkách díky Bohu, že vlastně že on na to nekývil. Jo? Super. Ale jinak samozřejmě víme, jak by to dopadlo.
Dobře, Pavle, chceš na závěr nějaké poděkování, vzkaz fanouškům, posluchačům, ostatním fighterům, jo, a trenérům? Já děkuju všem, doufám, že už se mi teď moc lidí nebude ptát, co se týče mojej kariéry, kdy bude další zápas, nebo kdy nebude. Teď určitě nic nebude a uvidíme, co bude dál. V dohledné době se budu věnovat tréninku lidí a profesionálu, což mě úplně nejvíc baví a naplňuje. A určitě sledujte podcast Levý hák, protože kluci, se mi líbí, že jste teď takový jako fakt nezávislí, že jste objektivní a fakt jako nebrat si servítky a všem říct na rovinu, co si o tom myslíte, protože takhle se posunem dál, jinak se neposunem dál. Děkujeme moc, Pavle, protože pro nás je to kredit a to je to, co jsme si na začátku spolu i vytyčili za cíl, snažit se být nezávislý, objektivní a říkat ty věci, jak jsou, protože celý ten koncept je postaven na tom, že chceme posunout český box, ať amatérský, tak hlavně ten profesionální, tam, kde bychom ho rádi viděli i v těch hlavních kartách velkých eventů. Nemáme náhodou tak nějak třeba už roční výročí? Bajvočko? Už máme přes rok. Už máme přes rok? Už máme přes rok. Neoslavili jsme. Ale už oslavili jsme ho jemně. Dobře. Něžně. Něžně. Oslavíme na kempu. Tak tohle byl Levej hák speciál. Musíme poděkovat Pavlovi za jeho upřímnou zpověď a rozhodnutí a jsme rádi, že si vybral náš podcast k tomu, aby jako prvním sdělil tohleto velmi zásadní rozhodnutí. Od mikrofonu se loučí Aleš Seifert. Tomda Vavrda. Pavel Polakovič. Díky moc, poslouchejte nás na všech aplikacích, stáhněte si nás na YouTube, podpořte naši tvorbu na Patreonu a příště naslyšenou. Díky moc. Boxing podcast.